V tomto videu se podíváme na soustavy lineárních nerovnic. První nerovnice bude ve tvaru 3x plus 1 je menší nebo rovno než 2. Druhá nerovnice bude ve tvaru 4x minus 2 je větší než 0. Tak jak budeme řešit takovou soustavu lineárních nerovnic? No úplně jednoduše. Nejprve já si vyřeším první nerovnici, pak si vyřeším druhou nerovnici, no a řešení té soustavy bude průnik těch řešení těch dvou nerovnic. Jo, to, co mají společného, to je ten průnik. Tak jo, takže jdeme na to. Takže první nerovnice je 3x plus 1 je menší nebo rovno než 2. Takže vyřeším si nejprve tuhle nerovnici. Tak jo, takže co mi tam vyjde? 3x je menší nebo rovno než 1. Takže x je menší nebo rovno než 1/3. Tak, já si to načrtnu tady na číselnou osu. Tady mám 1/3. X má být menší nebo rovno než 1/3. To znamená, to je tenhle ten interval. Tak, když si zapíšu řešení, tak řešením je interval teda od minus nekonečna do 1/3. A 1/3 tam patří. Takže první nerovnici mám vyřešenou. Teďka se vrhnu na druhou. Takže druhá nerovnice je ve tvaru 4x minus 2 musí být větší než 0. Takže to znamená, že 4x musí být větší než 2, takže x je větší než 2/4. No a 2/4 to je vlastně 1/2, že jo? Zase si to načrtnu na číselnou osu, takže tady mám 1/2. X musí být větší než 1/2, to znamená, to je tenhle ten interval. No a teďka, když si zapíšu to řešení, tak řešením této nerovnice je interval od 1/2 do nekonečna. Přičemž 1/2 tam nepatří. No a teď, co je řešení té soustavy lineárních nerovnic? Já jsem říkala, že řešení je průnik těch dvou řešení, to znamená průnik K1 z K2. Tak když to tam zapíšu, tak řešení první nerovnice je minus nekonečno až 1/3, která tam patří. Řešení druhé nerovnice bylo 1/2 až nekonečno, přičemž 1/2 tam nepatřila. No a teďka, když se na to mrknu, tak mají něco společného tyhle ty dva intervaly? Tak já se podívám na číselnou osu, takže tady jsem měla ten první interval, to bylo tohleto, 1/3. Tak a druhý interval je 1/2 až nekonečno, to znamená tenhle ten interval. Když si tam dám ještě nulu, tak nula je někde tady. Tak mají něco společného tyhle ty dva intervaly? Já tam nic společného nevidím, to znamená jejich průnik je prázdná množina.